V dnešním videu si ochutnáme nový drinky od MG Fitmana. Já na konci vám řeknu i něco zajímavého, takže jdeme na to. Takže jako první drink, který si ochutnám, tak je Titan. No ale nejdříve, tak se podíváme na kvalitu toho pití a jaký je složení, jakou má kvalitu tady ten obal, protože ta kvalita mě fakt překvapila. To pití stojí 40 korun. Tak můžete vidět, tak je ten branding strašně moc hezký. Mně se strašně moc líbí. Dokonce mám i tu plechovku podepsanou, což je jako nice. Přišlo mi to, že udělal úplný opak youtuberských drinků. Všichni si stěžovali na youtuberský drinky, že jsou sladký, že jsou nezdraví, občas i že mají špatný branding. Ale on tady to všechno otočil a všechny tady ty chyby opravil. Ten branding je fakt jako bombový, jo. Je leskný. Je to takový vystoupení, to takový nekvalitní, je to fakt dobrý, je to fakt jako kvalitné, jak tam ty prostě jako má Moon nebo Fizzy Drink, tak ty mají prostě takový nekvalitní obal. Ale tady to je fakt hezky udělaný, přečteme si to složení. Takže složení, jak jsem asi slepej, nebo tady nemůžu najít cukry. A možná, že tady nejsou žádné cukry, jo? Což je taky možný. Mám pocit, že on říkal, že nejsou žádný cukry. Ale jako máte tady v tom hořčík. Ale fakt kámo, ten branding, hej, tak jako ten branding se jim fakt poved. Jako MG Fitman, jestli se na to koukáš, tak chválím, jako udělal jsi to fakt dobře. Jak jsem říkal, mám ho podepsaný, takže tak. A pokud byste nevěděli, tak je to spolupráce s Brain Market. Takže to by bylo složení a branding. Počkejte, měl jsem říct, že tady nemáte žádnou soutěž, nemáte tady žádný QR kód, ale to asi úplně jedno, OK? Ale přímo na té stránce běží soutěž o 3 PlayStationy, ale tak to nevím, jak se tam zapojit, když tak stránku máte dole v popisku a můžete se tam sami podívat. Takže jdeme to otevřít, ten zvuk zase bude bombový. Já miluju zvuk plechové, když se otevírají, to je něco bombového. A ano, dejte odběr, prosím, dej odběr, tak už to mám a jdeme na to. Ty kráso, OK. Hej, tak tady to otevírání, OK. To si, ne, to je pomeranč, sorry. To je pomerančová ta příchuť, jdeme to chudat. Tohle je absolutní bomba, jako, kámo, fakt dobrý. A jde tam cítit takový to, jo, hořčí, čík tam něco, hořčí, to je ono. A já mám hořčí, rád. OK, kámo, tohle se tě povedlo, víš. Tohle se ti fakt povedlo, kámo. Máš nejlepší drink na české scéně. Co se týče brandingu a co se týče chuti a co se týče i kvality. Není to žádná je to fakt jakoby kvalitní. Jdeme na tu příchuť, která je za mě asi ta nejlepší. Jdeme na to. Je taky samozřejmě podepsaný. Jo, je to Brain Market. Branding je stejný. Takže do toho má tu maliny. OK, jdeme to chutnat. Kámo, to je úplně jiná příchuť. To je taková, ne, počkej. To chutná jak malinovka v hospodě, ale jako taková trošku jiná. Ale to taková ta prostě malinovka, jo, ne v žádných petkách nebo tak. A tohle z toho, tak je absolutní bomba. Fakt dobrý, tohle asi chutnali ze všeho nejvíc. I víc než Moon Drink a víc než Fizzy Drink. A samozřejmě víc než tady drinkata, který už jsem zkoušel, nenatáčel jsem to. Vitaminový nápoj pro děti. Vitamin C, takže to má vitamin C. OK, takže jak bych hodnotil tady ty dva drinky. Tady ty dva drinky. Tady tomu drinku dal takových 8 z 10. Jde tam fakt cítit ten pomeranč, ale nemoc se chodí jaký ty pomerančový pití, jo. Ale jako tohle to mě fakt nepřekvapilo. A teď jdeme na tu finální, který bych dal 10 z 10. To se branding, jak jsem tady říkal, už jsem chválil, není to s cukrama. A možná jste si všimli tady to iPhone vzadu, takže o tom iPhone bude soutěž. Ne, dělám si stranu, o tom iPhone nebude soutěž. Je to do videa. Pokud se vám toto video líbilo, zanechte odběr a like. A my se uvidíme u dalšího videa.